Však právě taky jsem viděl. I see you. Zdravím ještě. Páni. Nazdar. Zdravím. Ahoj. Zdravím. Zdravíčko. Za chvilku bude skvat plnej. To půjdem do Platoonu. Jo. Čo pribodlo, vidím, že se mi stahuje 314 mega. O, zase nějaký zlatý nárazník, možná ještě stříbrný na vrch. Doufám, že pridali nějaké bugy navíc. No to taky samozřejmě, to by nebylo. To by nebyl pořádný update jinak. Aaaa, sniper. Ale běží to. Medic, medic. Jo, zatím nějaký výrazný problém, ne? River. No, čo je to? Tak ten byl dobrý ten, no, ten Max. Suverén. 5 čáreček jsme usunuli, jistý. Kam to mám zaparkovat? Dobře. Tak ty tady budeš teďka. Kraj. No, budu tady kroužit. Já bych ale, chtěl někde bych to možná zaparkoval. Možná to můžeš dát na ten most. Redegas. Bylo lepší, bude dál a zamknout za tím tým. Někde má pod ten most. Tady je Max, jo, na waypointu je Max. Před náma ten... Hele, sahle, jdem na něj. Sandělák. Já si... Já ti do něj najedu. Ty vole, sorry. Sorry, ne, v pohodě, já se omlouvám. Jsem já dostupil. To nevadí. Aby to bolelo. Dobrý je mu tvoj. Ale jezdí na nás zezadu hajzlici. Takže tam mají nějakou karty. Ten Max je tady pořád. Jo, pořád v tom baráku. Hele, já to vem tady pod mo... Tady. Já se tam jdu podívat, co se tam klube. No podívat, já to tady zakempím radši spíš. Nikam nejdem. Fakt, že si tady cupitá Maxi, trošku nervózní. On to docela vystihl jako, kdy mám líst. Hnusný, hnusný lidi. Infiltrátor, bacha. Tady dole. Je mrtvej. Další neviditelný. Ale ten Max mě vadí, ten mě tady odstřeluje na té střeše. Takže ještě Maxe. Kde seš, prcku, kde seš? No. Tohle to jsou naši. Zrovna si řekli, já venku je krásný počasí, podívám se z okna. Já na spawnu jsou dva infiltrátoři. A docela jsme udělali s jejich územím Emmental teda. No já bych namrhoval se trošku stáhnout, protože oni to zase pěkně obsadili. Pod náma. A... Děkuji se k tak se podívejte na hrany dva, tam mají prostě celou platonu. Omnare, můžu ti dělat toho střelce. Kam, můžeš. Jo, dobře. No. River jsem zahledl. Nemám ale pro. Už mě postarají nic. Když se to chtělo opravit, ten generátor.
půjdu opravit generátor. Na mene, ona. Hlavně bacha na mene, ty. Ale všechny kdy jsou naše. Jo to. Sen. Ani se tady neprojelo, miny jsou aktuálně. A jo, to jsou ještě moje miny, jak jsem tam dával. A nikdo to neprojel. Dostane člověk certy i za miny, který by bouchly, když už je odpojený. Shield generator. Oni se despavnou asi, podle mě. Opávám, no, já musím taky, no. Počkat, takže když tě zabiju, taky ty miny tam pořád zůstává, jo? Jo, zůstávaj, dokud nepoložíš jakoby další miny. Dohle. Oni se jakoby despavnou, co položíš. Znova. Generator repaired. Nějaký letasol vybíhá z respawnu. Dal jsem potřebu. No, Luger, vidím, že musí mít dva killy. Nejskakujeme tady mi killy, deploy. Další kill. Baví mě Black Fox a jeho mi to bude vědět, tak to jo, Luger tam válí, jo, mi tady naskakou exty. Jak divno se mi to stahuje, musím na chvíli zavřet ten mumble, že to nespomaluje náhodou. Jenom trošku mumble to zpomaluje. Ne, tak jak mi se nejde. Tak já znám ještě mu zabít aspoň, se asi. Nahoře jsou asi tak 4, možná 5, 10 tisíc šmoulů. Díky. No ať předpokládám. Jo, že jsem tam. Dobrá. Jdeme. Jo, páčku. Člověk si říká, dneska je krásný den, vezu do tady hlavní místnosti. Šmoula furt žije. Generator destroyed. Promiň. To zaustanu. Elizabeth potřebuje resnout. No já taky. Jdu po tom, co střílí tady vzadu. Drzejš mu. Potřebuji resnout. SCU critical. Hrozně nějaké netrefy tam mají. Nešlapat na mini. Já ho trefil, ale on Black, je tam někdo nahoře ještě? Jo, je. A brokovníci do ksichtu. Ale ještě žiju. No maxa. Medic. Pozor, střílí raketama ze zhora, ze spawnu. Taktika a lava šmoula. A, než jsem toho šmoulu sundal 3 naše, to je zlý tady toto. To zase nějaký Bečko čistý. No, do zadku samozřejmě, jako vždycky to velmi dělají. Jsou tam na střeše pořád nějaký. Deratizace. Rychle opravte z C-čko. Vrchní patro čistý. A ještě vrchnější patro taky čistý.
strom vypadá čistě. Generator repaired. To jsme my. Ano. Bereme... Bereme tady... LOL. Jasně. Já už tam jedu... dopředem. Kdo je ten port? Má ten idiot, jo. Zdá se mi to, nebo tam na tom kopci je nepřátelská galaxina. Pozně? Nevím, je to velký škardý a nemám nad tím červenou tečku. Jo, už jo, je to naše dobré. Na Bčku je maxi renčílený. Tak to ty kde jsi? Jsou tam dva. A je někdo. Na Bčku jsou dva maxové s brukovnicema. Jeden útem. Drop pod, drop pod, dva drop pody. Ale signal nás. Zastřel toho někdo. Já vím, že jsme se o to bavili, ale to ne. Tohle byl teda masakr. No jsem dál 4 naše, včetně max. Bych toho být. Však jo, pohodě. Akorát, že to... Na Bčku, pozici. Na Bčku je dost lidí. No, tankem. Ale já vidím nahoru, to. Je dost možný, že vám tam možná nalítne nějaký Reaver. Růžová kamufláž, tě. Fanouši vás by mohli mít růžovou kamufláž. Jenom, že tu růžovou kamufláž máme my. Klasika. Jinak. Jde v podělá HD, co jsi mi ubral, akorát štíty. Na kterém kontinentu to je? Max nad Ačkem, Max nad Ačkem, stovkovej. Na. Prostě nejde tady tohle. Já jsem na Ačku, aby mě tam někdo zvednul. Hele, co to mají ty NCčky za štítu toho Maxa? Neprostřelnej, proč? Já myslím si, že se dá dát nějaký damage, ale... Děkuju. Přišli jsme o 8 bilier vpravo, co mi zničilo. Není to můj standard, tak mě to nezajímá. Nedělám si stranu. Děláme pořeb, že? Děš, Cčko, jdu tam. Až volené. Ale jich tady docela dost, jako držijou to pevně. No teda, to jo.
20, 25 až 48 ku 48 plus. Super. Ty vrchní patra jsou docela hustý. No to se dá. Já bych je nerád zastřeloval, protože ty galaxie, jak se tam přiznávají, jsou docela... Já, ty mi ujíždíš. Max nahoře. Poslední patře. Já si říkám, to bylo štěstí. A prd, poslední náboj je můj. Zaplač to, já nevím, kdy je Liberátor. Ale děkuji. Dobře, zkus tak to nejde. Zkus to trošku natočit doleva. Musíš nějak... Tudy to bude. Výživová hodnota byla 5 kilo šmoulu. Se v horním patře, teď jsem čím hlubu. Ježiš. Thank you.